solo l'etual, taxo elektramos, bei den Schulpotentalen, nächste Dattendorf. Thank you.
pracuji. Jaroch Alex, Kudrnova Magda a Anna Šimunková, baletní škola Olgy Tindlové. Samozřejmě máme
malý reklamný šot, který vám rádi ukážeme, abyste viděli, jak to vypadá. No a teď se na to podívejte, doufám, že jste připraveni. Thank you.
Спасибо. Майло, танцует Бартон Шиле Мутенталер, педагог Каролин Мутенталер.
Энергия молодец. Танцует Денслав Прилис, место Челябинск, Русско.